Rybáři si opět dali dostaveníčko v Mladé Boleslavi u Jizery. Český rybářský svaz ve spolupráci s Domem dětí a mládeže na výstavišti pořádal tradiční závody pro děti a mládež. Startujícím nebylo více než 18 let. Máme tady kolem 25 dětí, jsou tady kategorie žáci, žákyně, junioři a další kategorie máme začátečníků, kteří nejsou organizovaní v žádné organizaci. Závod probíhá vlastně tím způsobem, že ráno proběhlo losování, losovali si místa, do půl devátý byla příprava a od půl devátý chytá se tak 3 hodiny. V případě, že to nebere, těm dětem zkracujeme, ale myslím si, že dneska ty děti chytají docela dost, takže to zkracovat nebudeme. Všechny ulovené ryby se na konci soutěže váží a podle hmotnosti jsou vyhlášení vítězové. Řeka Jizera je velmi rozmanitá. Je tady plno okounů, plotice, perlíni, cejni, jsou tady podoustvé, líni, je tady velké množství ryb, druhů ryb. Děti zvládnou nachytat i 5 kilo ryb, zkušenější potom zvládnou nachytat i přes 11 kilo. Když má soutěžící štěstí, zaberou i o něco vzácnější kousky, jako je úhoř, sumec nebo štika. Roman Klesa, 1. Boleslavská.